Tak, zarazil na balíček, právě včas. Vítám vás u další části. Včera jsem si konečně zkompletoval rám. Pokud jste neviděli, koukněte na předešlé video. A teď jsem zvědavej, co jsem si vlastně objednal. Docela zajímavý potom bude součet všeho materiálu, kolik jsem do toho nacpal. Zámek. Kliká. Papka. Těsnění, doufám, že jsem vybral správně. Co tady máme? Jo, jasně. Panty. Jak by to nešlo. To je spousta bordela. Tak plasty do plastu, papíry spálíme. Těsnění. To těsnění by pak mělo přijít takhle do tyhle ty drážky. Takhle, přesně. Vidíte? Zatím myslím, že dobrý. Paráda. OK, tady máme prodlužovací sadu. Máme zámek. Důležité je, když objednáváte zámek a tohleto, tak pohlídat si rozteč od kliky k tomu zámku, aby vám to pasovalo. Tady máme zámeček. Taky je potřeba pohlídat rozměry, tuhle rozteč, aby vám to vycházelo tak, jak potřebujete. Doufám, že jsem to změřil správně, protože ty srandy jsou docela drahé. Dobré. Necelé 3000. Tím jsem teda skončil včera. To si dám jinam. Se mi to neplete. Tak. Teďka tady mám ještě nějaký renonc ze včerejška. A to, že potřebuju tyhle ty kusy. To jsou ty, co jsem včera lepil. Ty si teďka protáhnu, ohbluju a protáhnu, aby byly na stejný rozměr jako ty, co jsem dal včera. A potom se můžu vrhnout na ty spoje. A tady mám teda teďka 3 tyhle kusy, pak tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 13 těch kusů, tohle budou výplně. Tady z toho udělám boky a tohle říznu na půl a udělám z toho vršek a spodek. Teď budu muset spočítat, jak široký budu potřebovat dveře. Jo, to se odpíchnu podle futer. Tady vidím, že mám vnitřek 79,5. Ještě si to trošku stáhne. Tak dejme tomu 79,3. Jo, takže tadyhle, tato hrana odtud k druhé straně je 79,3 a tady bude nějakých 4 mm mezírka. Tohle mám přesazený o 1,5. Tak kolik to uděláme? 79,3 plus 3 cm, tady 1,5, na druhé straně 1,5 a minus mezera na každé straně, třeba 4 mm, tak minus 0,8 a máme to 81,5 by mělo být velké křídlo. Tak když jsem si dopočítal vlastně tu šířku, tak ještě jsem si změřil vlastně od spoda
tomuhle. Přičet jsem si centiák, protože půl centiáku nechávám dole fora a vychází nám to 190,5. Takže teďka ty dlouhý zkrátím na 190,5 a ty, co budou takhle, tak ty zkrátím na 81,5. Počítám s tím, že se to třeba ještě na každý straně o milimetr nebo 2 zmenší. To by neměl být problém. Takže jdem na to. Teda jsem fakt zvědavej na výsledek tohohle toho. Takže odměříme to všechno, jdem to uříznout. Tak. Teď si to můžu nějak nasimulovat konečně. Takhle by to nějak mělo být. Tyhle ty části, co tady jsou, tak ty bych chtěl do toho zadlabat. To znamená, tady to odříznu ještě kolem dokola. Udělám tady čep, který zadlabu do těch boků. To samý na těch ostatních. S tím, že tadyhle potom budou potřeba udělat drážky z druhé strany, protože tady chci, aby bylo sklo, sklo, sklo a tadyhle potom budou takové tamhle ty prkna. Chci, aby to bylo všechno jako pokud možno takhle vodrovně, aby to ladilo s chatou. To už jsem říkal, ale opakuju to. Takže teď si budu muset rozkreslit ty čepy a dlaby na každé prkno zvlášť a pokračovat musím tím, že si udělám drážky na tohle. Tady, když si představíte, takhle, tak tohle bude takhle vsazené vevnitř, takže si to dám přesně doprostřed a tady udělám drážky. Vlastně, když tohle má nějakých 6 cm, tohle má 3 cm, tak tady rozkreslím, aby to bylo přesně uprostřed, to znamená 1,5 od kraje. Takhle to udělám na hloubku aspoň 2 cm. A já do toho musím teďka udělat všude takovéhle drážky. Takže budu řezat tady a tady. Vyřežu to na pile. Až budu mít ty drážky, tak potom budu muset vyřešit spoje. Takže jdem udělat drážky, aby jsme se pohli. Teďka jak tady mám ty drážky a mám tady dejme tu šířku. Jo, tak já teďka se potřebuji zbavit vlastně tohohle materiálu. Vemu to na sílu drážky a potřebuji to odříznout. Tady a tady. Já jsem si tady překreslil, a mě to trochu uvidíte, by to bylo názorný. Potřebuju tohle odříznu, vznikne mi tady potom takovýhle čep. A tadyhle tohle nechám a vydlabu potom tady ten prostředek. A to musím udělat teďka na všech. Takže vymyslel jsem, že si tady pomůžu trochu na pile, úplně stejně jako včera. Kam až to dá, tak si proříznu tadyhle na tu vejšku. Dá mi to nějakých 7,5 cm. Není to úplně nahoru, ale je to většina toho, co potřebuju. A zbytek potom dořežu na pokosovce na čisto, ten zbytek. Jo? A tohle já teďka musím udělat na těch všech kusech, kde budu potřebovat udělat ty čepy. Takže jdem udělat čepy. Tak, teď jsem si to takhle vyřezal a abych to nemusel dělat celý, už to bude na tomhletom. Tak, teďka si vezmu pokosovku a nastavím si na pokosovce tuhle vzdálenost nějakým způsobem a poodřežu to
dokud to nebude celý pryč. Udělám to na všech kusech, potom si přenastavím tu vzdálenost a udělám to z druhé strany. Čepy mám teda takhle nachystaný teďka. Takže teď jsem tady přemýšlel, jestli nezmenšit tady ten čep, abych to neměl tak hluboký nadlabání. Rozhodl jsem se tak, že tadyhle ve spod a nahoře to zadlabu takhle celé, takhle bude čep a tyhle ty zkrátím a zadlabu. Takže teďka si to rozkreslím a jdu na to. Aby nedošlo k nějakému omylu, tak jsem si to tady srovnal do roviny, stáhnul lehce stužidlem, není potřeba to dát nějak na krev, abych to měl hezky v zákrytu a obkreslu to samozřejmě na oba dva boky zároveň, aby se nestalo třeba, že bych se někde uměřil třeba o půl centimetru nebo tak. Je to hezky v zákrytu s tím, že tady je teda vršek, ten má nějaký 12 cm, tady potom bude vložené sklo, tady bude sklo a odtud už potom půjdou tamhle ty prkna. Tady je zase spodek, takže spodek bude zadlabaný veskrz po celou, vlastně po celý šířce a tyhle ty tři, ty jsem zkrátil, myslím si, že to bude dostatečný. Jo, takže teďka se vrhneme na tabání. Jestli to je vidět, tak já jsem to teďka trošku naříznul, abych si ušetřil práci s dlabáním a zbytek už je na dlátu, takže tolik k tomu, co jsem si pomohl a teďka všechno ostatní už musím dodlabat dlátkem. Tak, tam ukážu, jak to budu dělat. Tak, a teď to musím vydlabat tohle veskrz a tyhle na hloubku tohohle toho. Jdem na to. Krásná práce. Jo, tak takhle teďka ty ostatní.
Myslím, že dobrý. To je krásně zároveň. Tady to wofous utopený, to se zabrousí. Tohle se stáhne. Yes! Paráda. Takže mám první. Teď udělám ten zbytek a pak budeme pokračovat. Dáme střih, protože venku chumelí mi docela vedro. Tohle by mělo jít sem. Yes! Jedna. Tohle už jsem taky. Yes! Vypadá to zase lépe. Je, tamhle tu a pak tu protější stranu. A tady v těch krásných drážkách budou potom skla. Tak snad by to mělo být vydlabaný. Já asi 9 večer, mám toho plný brýle, ale zkusím to dát celý dokupy. Tak, mi držte palce. Pro dnešek konec. Máme to stěpovaný na hrubo, v sobě to pasuje, takže zítra mě bude čekat broušení, frézování a konečně slepím křídlo, ale to až zítra. Takže pro dnešek se mějte a u dalšího dílu čau.